Tady, diskuzní místo tam. Milí učitelé, milí přátelé, dovolím si jednu hodně děkuji za váš potlesk. Budete tleskat i tehdy. Ale chtěl bych vás pozdravit jednoho pána z Pišťala. A chtěl bych všem z vás říci jednu krásnou historku, která není určena pouze jemu. Když skončila druhá světová válka, část japonských vojáků si všimla, že válka skončila a potulovala si ještě několik let v džungli a bojovala. Chtěl bych tomu pánovi říci, že prezidentské volby skončily. A až ho někdo vysvobodí z džungle, přeji mu vše nejlepší. A nyní mi dovolte, abych vám řekl, proč jsem za vámi přijel. Každý prezident, a tím spíše prezident přímo zvolený